Zástupci farního společenství budou nyní přinášet obětní dary jako výraz vděčnosti občanů Vacenovic, místním hrdinům, kteří se v době komunismu nestyděli za víru, projevili lásku k vlasti a odpovědnost za život ve svobodě. Příčiny jejich utrpení byly nespravedlivé. Postavili se režimu, který odmítal Boha a pokořoval člověka. Spojme se nyní v modlitbě a prosme o dar vyrovnání se s minulostí. Vzdejme chválu a díku vzdání za prokázaná Boží milosrdenství a dobrodění. Milosrdný Bože, přinášíme ti vázu, která svým leskem symbolizuje krásu morálních a duchovních hodnot. Pane, přijmi náš projev vděčnosti za statečné životy vacenovských občanů, kterým kárkový posudek rozhodl o tom, že nemohli studovat nebo byli zbaveni výkonu povolání. Nezapomeň ve své lásce na ty, kdo v naší obci vytrvale opravovali soustavně ničené kříže a církevní památky. Pane, odměň potřebnými milostmi také všechny občany, kteří se podíleli na změně režimu, založení občanského fóra a zajištění svobodných voleb. Projevili odvahu v neklidné obecní atmosféře, která rozdělovala rodiny, a odhodlaně se zapojili do transformace komunismu. Pane, dej nám sílu žít v pravdě a lásce, i když se nám to nevyplatí. Ať víra, kultura a vzdělání napomáhají vychovávat svobodné občany, ať dokážeme žít s čistým svědomím, nepropadneme konzumnímu stylu života a nestratíme ochotu k obětem. Bože, prosíme tě také za naše zastupitele obce, aby při své službě veřejnosti čerpali sílu z moudrosti Písma svatého. Pane, přinášíme ti královské lilie jako projev díku za životní odkaz a duchovní dílo přemyslovské princezny a paní svaté Anežky České. Prosíme o udělení potřebných milostí pro všechny vacenovské ženy, nesoucí jejich vznešené jméno. Dobrý Bože, dej nám milosrdná srdce, abychom uměli odpouštět a šířili kolem sebe tvůj pokoj. Milosrdný Bože, přinášíme ti svíci, symbolizující světlo světa, Ježíše Krista, který svou konkotskou obětí zvítězil nad smrtí. Přijmi naši prosbu a odměň životem věčným kněze, kteří zešli nebo působili v naší farnosti. Pátera Aloise Padlečka, pátera Bedřicha Prese, pátera Františka Adamce a Jána Antonína Červinku. Přes zakoušené vězení, mučenictví, psychické strádání, zákaz studia bohosloví, nestratili odvahu hájit Boží zákon. Podobně i vacenovské řádové sestry byly i přes útraty komunismu ženami hluboké víry, modlitby a lásky k bližním. Kruté podmínky internace a opovržení většiny společnosti zakoušely naše rodačky, ctihodná sestra Lucie Petříková, Konkordie Výletová, Alakok Šťastná, Fidelis Ingrová, Klára Rybová, Celina Uherková, členky kongregace svatého Vincence de Paulu a její představená řádu Dobrovina Šťastná. Pane, pomoz
nás světlo víry v sobě chránit, ať neseme dobré ovoce. Dej nám milost, ať usilujeme o čistotu srdce a svatost života. Pane, přinášíme ti kříž, znamení smrti, ale i symbol vítězství. Každý lidský kříž v sobě nese tíhu tělesného a duševního utrpení. Ale cena bolesti za nespravedlivá obvinění je obzvlášť vysoká. Prosíme tě o odměnu věčnou pro vacenovské politické vězně Josefa Ingra a Miroslava Křišku. Byli odsouzeni k mnohaletému žalářování, propadnutí majetku, práci v uranových dolech, v inscenovaném procesu STB. Ze strany tehdejších mocenských orgánů byly vedeny vůči rodinám Ingru a Křišku i další mnohonásobné persekuce. Jan Ingr, bratr Josefa, byl na základě kádrového posudku odeslán na několik let jako horník do PTP. Byl označen za nepřítele režimu a měl být zlomen těžkou převýchovou a prací. Kapitán Československé zahraniční armády Polikarp Křiška se stal dobrovolným bojovníkem proti nacismu. Opustil vlast a strastiplnou cestou se dostal až do Anglie, kde se účastnil osvobozovacích bojů na území Afriky, Evropy i své vlasti. Přežil druhou světovou válku, ale byl persekuován vlastními lidmi a opět musel čelit zlu, tentokrát bolševickému, a před vězením volí útěk do Anglie. Pane, dej nám milost, ať v těžkostech života nepropadáme zoufalství a hledáme sílu v Kristu. Pane, přinášíme ti chléb a víno, které budou proměněny ve tvé tělo a tvou krev. Ty jsi řekl, já jsem chléb života, kdo přichází ke mně, nikdy nebude hladovět, kdo věří ve mně, nikdy nebude žíznit. Dobrodivý Bože, dej nám zažít sílu Ducha Svatého, ať rozmanitost božských darů obohatí život farnosti o lásku, naději a pochopení. Ať z našeho společenství vzejdou potřební animátoři, lektoři a noví kněží.